Ty vole, radši budu chodit na fotbal. Ten baby. Já už tady nemám ani ten vzorek okolo té brky. Hej, ty mě natáčí, ne? Tohle nepůjde nikam, hoku. Nabil. Tohle je ta situace, kdy se cítím jako na vrcholu. Teď já ti počím druhou. Co to zapřeš? Nabil. Pozor na chráněné rostliny, prosím tě. Jak tam všichni? Cítím s naší to. Jak to šulí, ty jo. Má se chodit po schodech, po vyznačených stezkách. Víš, co ti na stezky sedí? Ne, blbni, neříkej takové věci, nebo to nemůžu dát na internet. Kurva do píče, zmrdí zasraní čurák jebát, vole. Děvka, protože to na Facebook nebude tohle. Klapec v rifolích, no.